Tentokrát jsme v Polsku, je konec března. Většinou se na tuhle vodu jezdí ještě, když je zima, když je tady sníh a ostatní vody jsou zamrzlý, ale letošní jaro je hodně rychlý. Takže i my tady máme jarní počasí. Na téhle vodě se nesmí zavážet loďkou, ale může se používat vyvážecí loďka, takže my budeme chytat pomocí vyvážecí loďky, protože ty ryby už na ten nához se tady tolik nechytají. V minulosti, než bylo povolené vyvážení, tak se dali chytat i na nához, ale díky tomu, že se vyváží, samozřejmě ta ryba stáhne dál a ty větší ryby jsou opatrnější. Pro vyvážku tady používám 300 gramový olovo, tak aby se tam dobře udrželo na tu dálku, protože je tady proud poměrně docela slušný. Stuženou šňůrku, tady to zatížím brokem, háček, longshank od Foxe. Vůbec mám ráháčky od Foxe, protože si myslím, že patří k nejlepším. A 2,24 extra tvrdý bioenzym losos, tak aby je nerozbily bílý ryby, aby to tam vydrželo co nejdýl, dokud nepřijede ten kapr správný. Tahle montáž tam bez problému vydrží 2 dny a ještě pořád je záběrová, přijde na ní kapr. Použití zavážecí loďky je velmi jednoduchý. Prostrčíme sebou montáž rovněž do té kapsy. Zajistíme. Je potřeba tu montáž tady srovnat, aby se nám při tom vysejpání nezamotala. Jako nástrahu tady používám extra tvrdý bioenzym fish losos. K tomu pár kuliček bioenzymu přihodím. Ale velký díl mám tady nadělanou suprafišku. Klasicky se prodáváme. Tu používám na takové silnější krmení a do toho jenom pár těch lososů, proto aby ta ryba pak v tom krmení se snažila toho lososa vyhledávat. Takhle jenom pár kuliček. Celý to funguje velmi jednoduše. Když přijedu na to krmné místo, tak jednoduše na dálku, tady vozíme zhruba nějakých 200 metrů, 250. Zapnu vysejpání, jedna komora, zakrmím, popojedu kousek dál, vysypu druhou komoru, takhle to spadne na dno. Je krásně vidět rozsypaný krmení a v tom vlastně leží krásně ta nástraha. Ideální. Po prvním zavezení si udělám u návijáku takovouhle gumovou zarážku, proto abych po každý to pak zavez na stejné místo do stejné vzdálenosti a krmil si tak pořád na stejném místě a stejně tak mi tam ležela i nástraha. Tomu slouží klasická takováhle gumová šňůrka nebo klasická návazcová šňůrka. Může se použít i ten barevný fix, co se používá, ale ten se časem smývá. Tímhletím způsobem, tímhle označením dosáhneme toho, že ta nástraha i krmení je pořád ve stejném místě. V podstatě i v noci, kdy stačí dobře určit směr a vzdálenost, vlastně určíme podle této zarážky. Tady mám první rybu. Najelo. První ryba na krmení. To nádherný řádkář, není veliký, má 12,80 kg. Ale je nádherný. Toho bych chtěl chytit až vyroste. Vysoký. Máme před sebou ještě 3 dny, tak snad ještě něco přijde pěknýho. Tak ho dáme zpátky. Tak tady máme druhýho kapra, bohužel opět v noci. Ale má 10,5 kg. Má takový krásný šupiny. Se mu nechce. Jaký krásná ryba.
jednou z nich bude krasovec. Tak uvidíme, ještě máme dvě noci, jestli se něco rozjede. Máme ho zpátky a budeme čekat na dalšího. Tak tady máme další noc. Tentokrát šupináš, 13 kilo. Kdyby se asi připravou na tření. Jako každý den. Blíží se půlnoc, takže začnou záběry přes den. Přes den není nic. Tak uvidíme, jestli do rána něco ještě přinese. Vrátíme ho zpátky a jdeme to znova zavést. Tady mám poslední rybu toho výletu. Večer jsem měl záběry, tak jsem kapra kolem 10 kg, jsem ho pustil, už jsem to ani nezavážel. Za chvíli balíme. Teď přišla poslední ryba, 19,60 kg. Takový hezký dárek nakonec. Tak děkuju. Krásný lisec. Takhle to má být, krásná ryba na závěr, hezky se pojede domů.